připravuje na svůj výlet do New Yorku. Pozor, bottom lane, Rošťák tady přichází. Skvělý gank od Rošťáka ve správný moment, to je first blood, pro Vayne, který získá Nipa. Miss Fortune má obrovský počet damage, že tady je Divor a to je Pálenka, který dokonce flashuje dopředu pro to, aby Nipa tradenul kill a výborně se teď vypořádali s celou situací. Hráči Fresh Tears se sledují, jak Nipa kajtuje. Uvidíme, jestli Extatus nebude chtít jít do nějakého tower divu. Tím vše nem! Ano. No a si když neslyšíme zvuky, to upravíme velmi brzo, sledujeme Ball Time, který znamená kill pro Karzio, a jak jsem říkal. No, Rošťák souboji s Saviorem, skvěle pojďte kombo, ale. Jo, Rošťák utíká, tam už je Karzi, double bill, použit damage by mělo stačit, killing spree. Pro Marksmana týmu Extatus a tady už je Slihovica. Flash dopředu, je tam ale Deep Horror, tohle úplně nevychytal. Support Fresh Tears, ten používá Solar Flare. Tady ale Stand United, objevuje se Realm Warp. Otevřený portál od Ryzeho, pomůže Morčemu. Že Fresh Tears stojí proti Feedlime Miss Fortune, která se nenechává jen tak odchytit a otáčí to zpátky. Masivní Ballet Time, tohle vypadáš moc dobře. Dobrý kick a pronásleduje dál Savior. To jsou tři killy pro Lísina, nejspíš. Extatus k tomu má Inferno Drakea. Teďka navíc vzali i draka číslo dvě. Trefit Sonic Wave a trefuje ho výborně Nipa, ale nachází ten kondem na zeď a ještě flashuje pryč. Znovu je to ale tam Kench a tady je Ballet Time do toho katalismu. To jsou dva killy, pro který dojde Lee Sin, ten jeden má potom Karsy. Dojíždí zároveň Dread. Ale... Aha, legit. Jo, dobrý, v pohodě. No, to je ta síla, myslím, podle mě to dobrý, hrdě. Z této ty itemy, to je levelový rozdíl, tady je Chase a Pálenka má problém. No, tak. Jenom kolem svého Karzio, to je to jediné, co musí dělat, pozor, tady je ten all-in. A tady je ten Devourer a zase, sledujte Karzio a jeho velice brzo bullet time. Znovu tam nejsou ty důležité cooldowny a přijde teďka ta otočka zpátky do toho bullet timeu a katalismu a Fresh Tears to prostě nemají jak zastavit. Tady padne hned několik killů a čistka ze strany Extatusu, kteří si jdou pro vítězství v prvním zápase a nevěřím tomu, že tady ještě Rošťák s Dreadem můžou něco udělat. Nipa přežívá taktéž, ale to už je úplně směšný. A já si hold budu stát za svým. Já si myslím, že Fresh Tears měli draft úplně otřesný a naopak neměli agrovat a neměli skrimišovat, měli scalovat pro svou double marksman kompozici a pro svého split push hrdinu a pochopení. Podle mě jejich herního plánu byl natolik špatný a exekuce ještě horší, že doslova dostali přejezd ze strany Extatusu. A zkrátka v téhleté metě nemůžeš pustit Miss Fortune, pokud jí ne... Pálenka ale musí použít svůj stun. Další poke na Karzio. Ale nebezpečný Ignite a Heal a First Blood pro Extatus. Nicméně na top lane je trošku Dready, se rozhodl, že půjde all in. Ono to vypadá docela nadějně, ale chybí mu tam jeden hit a nemá Maru. Otáčí to zpátky, ale Morče. A v teamfightech. Tady vidíme Kometu. Takže je vidět, že odlišný styl, ale sledujeme raději tohle nebezpečí a Savior. Je se žrán, ale má na sobě Ignite, dost možná dotiká, to je kill. Nechali se namotlej Chain of Corruption, trefí Tama. Oh, tak tohle to bylo unlucky, úplně milimetr range a sleduje, jak ten jeden stun za druhým a znovu Ballet Time a znovu ho není jak přerušit. Rošťák má úplný minimum, Karsy si pro něj jde. Dobrý double up a tady je flash a Karsy rozjíždí čistku. Make it rain a Karsy jde pro Nipu. Netrefu, ale double up damage z basic ataku na Pálenku nestačí. Tačí to pro Extatus. Diva zůstává pod věží sám, Savior si pro něj dojde. Rufus ještě lízne, jak chutná chuť z Varuse. Ten je určitě mrtvý. Tady není moc cesty zpět, kdo pak si sebere ten kill. Nakonec je to Orno. Schovává se dozadu, aby nedostal Chain of Corruption. Tady se objevuje Orno, ten je sice problémek, ale najednou je tady Morča, aby podpořil svého midlanera. Double up, který je následován tím Ballet Timem, bude znamenat čistku znovu ve prospěch Marksmana týmu Extatus a Karsy si tady pobere svůj double kill. A další Ballet Time, odchycení jednoho z nich a Nipa bere kill. Orno je mrtvý a najednou Fresh Tears mají šanci na otočku. Sice to tam Karsy začíná rozjíždět a Dread nemá moc životů. Basic atakem ale dorazí Morča a přežije. Karsy ještě nahání zbytek, sebere tam další kill. To je triple kill pro Miss Fortune. Mix status, i když už vypadá, že tady pochcípá stejně, tu nějakým způsobem přes silného Marksmana uhrají. Tady si navíc ještě dojde Rufus pro svůj... Neopět spravit svůj ulti, tak jako tak, ale
Určitě ale ta Barda, no tak, Valentine přece jenom dokončí práci, ale Extatu s malým pochybením dávají naději Rošťákovi přežít. Dreedy mezi tím odsurfuje přes zeď, ale přesto... Tak tady máme další episode, Dreedy flashuje kupředu. Vzhledem k tomu, že hráči Fresh Tyrios vyházeli všechny svoje spely, když stáli a chillovali na midu, tak možná získá jeden kill na Rufusovi, ale nafídí celý teamfight, takže je to úplně jedno. Oni už ví, že tohle zápasu je konec a evidentně nemají ani chuť to už zkoušet. Tak velké po 7-týdenní lize, že to pak hold špatně snáší v průběhu ligy, což jsme viděli i u Majestic Lions. Teď ale u Fresh Tyr... Přeci jenom ale Dreedy s Dreadem minimálně chtějí ještě okusit. A ono je to. Přiznejme si, my jsme asi jako hráči v uvozovkách vyrůstali v trochu jiným kompetitivním prostředí. Určitě si to dobře vzpomínáš, kdy vstup na lanku bylo 5000 a za první místo byla hra na PS2. Takže... A většinou byla nějaká hra, kterou jsi pak rád nechtěl. Jakože prostě vyhraješ turnaj v LoL, pochopí o čem to vlastně celý je. Je pro svou trofej, nebudou to mít ale vůbec jednoduché. Možná nějaký poslední fight, Equalizer na Valentine. A je naprosto jasné, že... Ale prostě Dread se vzdát nechce, otázka je, jestli se ho někdo bude ptát, damage od Karzio je obrovský. Dreedy si tady ještě flashne, aby odevzdal další kill. A už i Dread má to. Jenom jednu. Jenom jednu kapku mám. Myslím, že ho překeceli, skupinový nátlak. Fucking peer pressure. Tohle už je opravdu jenom takový showtime od hráčů Fresh Tyrios, kteří se tímto loučí s ligou Hitpoint Masters a z Hitpoint Finals 13. 7-týdenní liga, kdy se snažili získat co nejvýhodnější pozice do playoffs, kdy se snažili porazit ty nejlepší týmy v Československu. Přichází v tento moment vníveč, neboť narazili na tvrdou. Na tvrdou zeď v podobě Extatusu a ten nedal nejmenší šanci klukům z Fresh Tyrios bojovat o svůj postup.